V této reakci si ukážeme rozklad peroxidu vodíku oxidem manganičitým. K 6% peroxidu vodíku přisypu oxid manganičitý. Probíhá bouřlivá reakce, při které vzniká plyn. Že je reakce exotermní, si můžeme demonstrovat ponořením teploměru, na kterém teplota okamžitě vzroste nad 50 stupňů Celsia. O jaký plyn se jedná, dokážeme zkouškou doutnající špejlí. Špejle se po ponoření do skumavky opět zapálí. Nyní využijeme toho, že se reakce zastavila a pokusíme se ji znovu nažhavit. Jeden z reaktantů totiž došel. Který to byl, zjistíme tak, že rozdělíme směs na dva díly a ke každému přidáme jeden z původních reaktantů. A přidáním obou reaktantů každého jedné skumavky zjistím, která se složitá na začátku nadbytku. Do jedné skumavky přidám další peroxid vodíku. Po přidání peroxidu vodíku se reakce obnovila. Po přidání oxidu manganičitého se nic nestane, to uvidíte za vteřinku. Znamená to tedy, že byl v reakci v nadbytku oxid manganičitý? Ale jak to, že vůbec neubyl? A dali jsme ho tam přeci tak málo. Otázky, samé otázky. Ve skutečnosti totiž v reakci oxid manganičitý funguje jako katalyzátor. To znamená, že z reakce vystupuje nezměněn, pouze ovlivňuje její průběh. V tomto případě reakci výrazně zrychluje.